Já bych si přál v balíčku najít nějakého kamaráda, se kterým jsem zažil nějaké sportovní úspěchy, anebo nějakou osobnost, kterou osobně obdivuji. Pure Emotion, Ladislav Krejčí. Dobrý začátek, hezká karta i. Co dodat, kapitán, učí osobnost. Filip Hološko. Sice jsem ho nezažil osobně, ale způsobení z Turecka vím, že to je obrovská osobnost. Lukáš Haraslín, Sparta Praha, hračička hrozná, výborný fotbalista. Martin Minčev, mafián z Bulharska, příslib do budoucna, šikovný fotbalista, navíc skvělý kluk. Lukáš Grešák, Sigma Olomouc, pamatuju si ho, hrozně nepříjemný hráč, hrozně blbě se mi na něj hrálo. Raimund Mikuš. Vybavuju si, že to je velice rychlý hráč, ale Karvinou nemám úplně nakoukanou. Dominik Holec, Sparta Praha, asi jeden z golmanů s nejlepší technikou, co se týče hry nohou. Navíc dobrý kluk v kabině. A Marián Tvrdoň, upřímně vůbec jsem ho nevěděl ani chytat, takže tady bych asi si vymýšlel nějaký nesmysly. Za mě asi jasná volba, Láďa Krejčí, král. Myslím si, že se jedná o velice příjemné zpestření. Pokud hledáte třeba zrovna svého oblíbence, tak se určitě dočkáte.